beseda s youtubery, animační workshopy, tématické výstavy a samozřejmě projekce unikátních snímků z celého světa. Letošní druhý ročník Mikulovských ozvěn Zlínského filmového festivalu nabídl více než pestrý program. Mimo to, že se diváci můžou těšit na jedinečnou filmovou produkci, tak můžou navštívit animační workshopy, letní kino, výstavy. Ty výstavy jsou konkrétně tři. Je to výstava filmových plakátů Karla Zemana, výstava Hermíny Týrlové, což byla první česká animátorka, a pak je to výstava Filmové Žněv, což byl vlastně první filmový festival na území České republiky, který se konal ve Zlíně. Mimo to můžou navštívit Šapito, kde celý víkend mohou vidět filmové grotesky, které jsou i živě doprovázeny pianistou. Mohou navštívit doprovodný program tady na náměstí, kde budou hrát kapely, mimo jiné bude tady přehlídka dětských cymbálových muzik, která bude začínat za malou chvíli. A pak jsou to zábavné zóny na amfiteátru. Mezinárodní festival filmů pro děti a mládež ve Zlíně je svého druhu nejstarší a největší na světě. Jeho první ročník se uskutečnil v roce 1961 a v průběhu let se z něj stala událost evropského významu. Už 2 roky se část filmového dění přesouvá také do Mikulova. No, hodnotím to úžasně a krásně a vždycky se sem budeme rádi vracet, protože to místo, ti lidé, kteří tady jsou, ti diváci, jsou prostě jedineční a úžasní, protože je tady taková speciální atmosféra a jsme moc rádi za to, že můžeme Mikulovské ozvěny Zlínského festivalu tady dělat a určitě v tom budeme velmi rádi pokračovat i v dalších letech, pokud bude Mikulov chtít. Program Zlínského festivalu a Mikulovských ozvěn se liší pouze v té velikosti, protože my sem do Mikulova nemůžeme přivést všech 300 filmů, tak jak je máme ve Zlíně, ale ty filmy, které můžou diváci vidět zde, jsou totožné, je to část výběru, který jsme udělali a myslím si, že je to zcela unikátní, protože ty filmy, které můžou diváci vidět tady v Mikulově, jsou jedinečné, oni se nikdy většinou nedostanou do běžné distribuční sítě. Takže je to v podstatě jediná možnost vidět filmy z celého světa. Máme tady filmy z Norska, z Německa, z Islandu a spoustu dalších, takže je to skvělá příležitost. A filmy, které vybíráme na festival, tak vybíráme filmy pro děti, pro mládež a ty filmy by vždycky měly být nějakým způsobem přínosné, hodnotné, měly by ty děti bavit a je to, musím říct, někdy poměrně těžké najít hezký, kvalitní, zábavný, možná i trošku osvětový film pro děti z celého světa. Kromě toho, že se hosté festivalu na filmy dívali, mohli se také pokusit si nějaký vytvořit. A to v sále Národního domu, který se proměnil v animační dílnu. Zajímavý program nabízela také galerie Závodný. Dětem tu pohádku zahrálo divadlo Radost Brno a venku před galerií si mohli namalovat vlastní filmové klapky. A teď už to nejdůležitější, totiž dojmy mladých hostů. Tak mi řekni, co se ti na ní nejvíc líbilo na té pohádce, co tě na ní nejvíc bavilo? Jak ty sudičky narazily do toho stromu, tak to se mě nejvíc líbilo. Mně se líbila ta karkulka, pak ten koblížek a pak ty písničky. Ahoj Aničko, co tady dneska maluješ? Já tady maluju holčičku. A jak se ti to líbí? Hezky. A na co to maluješ? Víš, na co to maluješ vlastně ten obrázek? Na klapku. Sobotní program také nabídl besedu s výtvarnicí Kateřinou Millerovou, dcerou autora příběhu o Krtečkovi Zdeňka Millera. Inspirovala jsem se samozřejmě, když jsem spolupracovala s tátou. Ta jeho práce ho nesmírně bavila, takže mě to asi předal. A spočívá v to v radosti z celé té práce, z vymýšlení příběhu, kreslení postaviček a potom je moc příjemný, když člověk získá zpětnou vazbu, to znamená třeba při autogramiádách, když přijdou děti a řeknou, můžete mi to tady podepsat a já mám tu knížku s tou paní Krtečkovou třeba, což je teda zase ta nová postavička, ale vzpomínám si, že otec měl taky tady ty zpětné vazby a byl tomu moc rád, je to obohacující, naplňující, člověk vlastně v tom může prožívat své štěstí.
Součástí Mikulovského festivalu bylo také setkání s youtubery. Jejich followeri se s nimi mohli zhledat hned dvakrát, a to při páteční besedě a v sobotu na Kozím hrádku, kde společně natočili festivalové video. Kluci, nacházíme se na Mikulovských ozvěnách Zlínského filmového festivalu. Jaký máte vztah k filmům? Za mě to tak, že já sleduju často filmy, chodím na ně do kina, ač je to v dnešní době asi jako ne zas tak obvyklý, lidi to stahujou, ale chodím hodně na horory, takže i včera jsme viděli film, že to byl backstage, za mě super. A vy jste tady včera měli besedu, jak jste spokojení s jejím průběhem? Za mě super, jako dorazili lidi, vlastně všechno to sledovali v podstatě diváci, kteří se pohybou v tom prostředí, sledujou to, takže v podstatě jsme nemluvili jakoby úplně, že on do neznáma, jak se říká. A líbilo se mi to, lidi se zapojovali, ptali se na otázky, takže je tady vidět nějaká ta aktivita, jak se říká. A jak se vám líbí v Michulově? Jste tady poprvé? Já osobně jsem tady poprvé, co ty, Vojto? Já taky poprvé a fakt se mi líbí to, jak jsou vlastně místní jaký otevření a pohostinní. Přesně to se nám nestává, přijete do Prahy prostě a lidi jsou sprostý, jakoby ignorují člověka, tady je to super, že jak je to prostě menší městečko, tak ty lidi se znají, jsou příjemní, že zatím samý pozitiva takhle za mě. Čau, já jsem Denny, vítám vás v nový videu, tady se mnou Vojta a podívejte se za nás, nejsme v Praze, přesně jsme v Mikulově. Mikulov je vlastně kousek pod Brnem, že jaký hezký městečko, jsme tady na Zlínském filmovém festivalu, ale zároveň jsme sem přišli udělat trošku bordel, jak se říká, že jo, a natočit nějaký další video zároveň i s magnetem, jo, protože vždycky zkoumáme, objevujeme nový místa po České republice a dostali jsme doporučení.